Vítejte u dalšího dílu podcastu Univerzity Pardubice s názvem Upce on Air. Naším dnešním hostem je student sociální a kulturní antropologie Filozofické fakulty Univerzity Pardubice, vášnivý cestovatel a mimo jiné účastník mistrovství České republiky v autostopu. David Semerák. Davide, ahoj. Ahoj. Davide, ty studuješ na Filozofické fakultě, sociální a kulturní antropologii. Proč jsi si vybral zrovna tuhle fakultu a tenhle obor? No, matika, což je hodně důležitý aspekt, takže jsem vybíral hodně z těch filozofický, filozofických věd. A zaujala mě antropologie, zatiska to právě cestování, že se to dá využít i při tom cestování, že to můžu vlastně aplikovat ten výzkum a podobně v průběhu svého koníčku. To znamená, že ty cestuješ zejména za, za poznáním kultury, uh, poznáním lidí? Jo, proto i vlastně ten autostop, že člověk je blíž těm lidem, těm místním, často se dostane k nim do domácnosti, že vás tam pozvou na jídlo, někde i přespat, což je hodně příjemný. <laughs> Občas to docela pomůže po dlouhých nocích venku. A, a tak no. <laughs> Takže, jakoby ta antropologie mi přijde, že to má, má docela i blízko. Ty jsi v prvním ročníku bakalářského mm -hmm. studia, to znamená, že jsi takový nováček na naší univerzitě. Jak vnímáš ten přechod ze střední školy na vysokou školu? Jak se adaptoval? No, pro mě to bylo trošku složitější, protože jsem předtím studoval na průmyslovce, což s Fildou nemá nic moc společného. A pak jsem vlastně tři roky byl mimo školu, takže to bylo takový i znevýhodnění, že jsem si na to musel znovu navyknout, protože po maturitě jsem se nedostal na vysokou, tak jsem zkusil teda postmaturitko, a pak jsem pracoval dva roky, takže to bylo takový trošku složitější se vlastně naučit zase číst knížky, více soustředit ve škole, nebyt tolik na telefonu a podobně. Teď mě ještě zajímá, ty jsi teda z práce přišel zpátky do školy, jak teďka vlastně zvládáš kombinovat studium a tvůj největší koníček, teda cestování? No, vzhledem k tomu, že má člověk jenom tři absence ve škole a jsem tam zaspí, tak je to složitý. <laughs> a zároveň ještě chodím na brigádu, abych to tady zvládal, takže ten čas není. <laughs> Reálně teďka jsem byl vlastně v Miláně, což je asi jediná, jediný můj výlet teďka cestovatelský, který si můžu asi tak dovolit, což byl na týden do Itálie a potom ještě na Slovensko. A tím jsem si asi vyčerpal teďka veškerou tu absenci, takže musím počkat, až po který snad dopadnou na první pokus všechny a tě toho času co nejvíc. Takže vyhlížíš červen a prvního černa už tě tady neuvidíme. <laughs> Doufám to. <laughs> Plánuješ budoucnu využít Erasmu? Protože myslím si, že je to pro člověka s náturou, jako máš ty, naprosto perfektní možnost. Láká mě Španělsko a zároveň Portugalsko, takže jsem si hodil přihlášku a hodil jsem si tam i Maribor ve Slovensku, což je pro některé lidi asi takový nepochopitelný, ale láká mě ta slovinská příroda, Severoslovenska, jsou tam hezké hory, jezera, vodopády. To to bych chtěl asi zažít a myslím si, že na půl roku by to bylo suprový. Takže už máš podanou přihlášku, Aha. možná pro ty posluchače, kteří váhají, tak mohl bys přiblížit, jak to technicky probíhá, to znamená, koho kontaktovat, kam poslat, jakou přihlášku. Všechno to vlastně probíhá v tom interním systému, takže si tam jenom najdete univerzitu, o kterou máte zájem, tam si podáte automaticky přihlášku, Jediné, co tak musíte vlastně udělat, um, motivační dopis, což na internetu je spousta vlastně vzorů, jak k tomu přistoupit. A potom si musíte vybrat předměty, které si budete nahrazovat, což už je občas složitější, protože některé ty univerzity nemají zrovna přehlední stránky, někde se to hledá hůř. Ale zároveň se nebá třeba i napsat na tu univerzitu, oni vám klidně pomůžou, což se mi stalo i v tom Portugalsku, vlastně, že mi poradili. Kam bys chtěl primárně? No, tak nějak tomu nechám otevřený průběh. Asi má tam hozenou prioritu na to Španělsko, ale když dopadne to Slovensko, tak si stěžovat nebudu. Já ti budu držet palce, ať to dopadne. Pevně věřím, že jo. Děkuju. Účastník mistrovství České republiky v autostopu. Jak tě prosím tě tohle napadlo? Kde jsi vůbec zjistil, že taková soutěž vlastně existuje? Byla to náhoda. Já jsem scrolloval na Instagramu, klasicky, a vyskočila tam na mě reklama, že taková soutěž vůbec existuje. A já jsem si říkal, že bych chtěl pak zkusit něco nového, trošku oživit ten svůj život, nějakou životní změnu. A tohle mi přišlo jako dobrá příležitost, tak jsem to hnedka poslal kamarádovi, žeho, na Instagramu, a on mi hnedka odepsal, že jo, jdeme do toho. <laughs> tak jsme se prostě přihlásili hnedka, ten den a vyhlíželi jsme, kdy to přijde. No. Nikdy předtím jsme vlastně nestopovali, neměli jsme s tím žádné zkušenosti, bylo to pro nás něco úplně nového a šli jsme do toho po hlavě. Jak ta soutěž vlastně funguje? Je to na čas, na vzdálenost, nebo jsou vítězové všichni, co se dostanou živí a zdraví zpátky k nám do Česka, nebo jak, jak, jaký je ten formát té soutěže? Pro mě je vítěz ten, který to vůbec dojede, protože my jsme skončili v Dubrovníku na půli cesty zpátky. Uh, jde o to, že vy musíte projet všechny průjezdní body, zároveň splnit i úkoly, které máte zadaný, A vždycky můžete ten jeden úkol plnit jenom v jedné zemi, což znamená, že v každé zemi si uděláte maximálně jeden úkol. My jsme tam měli udělat si fotku před ambasádou, udělat párty někde s někým, aspoň na 20 minut tak podobně. A zároveň se vybírají vlastně peníze na charitu což znamená, že musíte vlastně propagovat nějaké příspěvky. Nevýhoda je teda, že to je jenom pomocí DMS se dá přispívat, což hodně omezuje vlastně tu možnost přispívat. Je to jenom pro Českou republiku, což mi přijde jako velká nevýhoda, když jedete vlastně mezinárodní závod nebo mezinárodní prostředí, takže vám ty řidiči moc nepomůžou. A to se vlastně všechno sčítá i s, tím záv s celkovým umístěním, vlastně, jak dojedete zpátky, a ten, kdo má nejvíc bodů, tak vlastně vyhrává. Co vyhrává? No, vyhrává takovou jakoby, úctu od ostatních a malinkatou cestovní trofej. Jo, symbolickou cenu. <laughs> Symbolická cena, no. Ještě se zeptám, vy jste tedy jeli ve dvou? Jeli jsme ve dvou. Jeli jsme vlastně dva kluci, ostatní týmy byly takový většinou míšený, bylo nás 12 týmů, z toho dva byly vlastně čistě klučičí, což je velká nevýhoda a rozhodně vám to nedoporučuju, protože strávíte hodiny čekání. Mezi tím, co ty ostatní týmy, kde jsou namixovaný kluci s holkama, tak většinou třeba vystrčíme jenom tu k silnici a hnedka jedou. Což se ukázalo pro nás jako velká nevýhoda, teda několikrát jsme se zasekli klidně na 6 hodin, bylo to nepříjemný což jsme poznali vlastně už i v kvalifikaci, když se jede na zač před začátkem závodu, se jede k kvalifikace malá, kam se kvalifikuje potom do čistého závodu 12 týmů. A už hnedka ze začátku jsme se zasekli v Praze, při výjezdu z Prahy a všichni už odjížděli, že byli pryč a my jsme sledovali jenom na GPS, jak všechny týmy mizí a my jsme tam za nima o několik hodin pozadu, což bylo taky jako stresující. Ale nakonec se nám povedlo vlastně se odpíchnout a měli jsme štěstí, že vždycky, když jsme s někoho stopili, tak to bylo na dlouhou vzdálenost, že jsme vlastně dojeli do toho cílového bodu, kam jsme potřebovali a nebylo to jenom po kousíčkách, což nám hodně pomohlo. Takže příště blondětou paruku a dva tenisáky sebou, předpokládám. No, nejvíc dva melouny. <laughs> <laughs> Jak dlouho ta celá soutěž trvá? To znamená, než vlastně člověk dojede stopem do Istanbulu, předpokládám, že musí někde přespat, musí se někde stavit na jídlo, vyřešit nějaký věci, aby mohl, aby to vlastně přežil, mm. tak jak dlouho to trvalo? Tak my jsme vlastně do Istanbulu museli jsme projíždět průjezdnýma bodama, plnit i ty, ty úkoly, což nás hodně zdržovalo. Musíte si někdy hodně zajet. A cestou tam se musel projíždět body Transfagarašar, což je velká klikatá silnice v horách v Rumunsku. To hodně zdrží, tam strávíte několik hodin jenom v těch klikačkách nahoru a dolů. A potom další byly třeba UFO v Rumunsku, což je takový velký komunistický monument komunistické straně vlastně Bulharska. Takže tam si taky zjedete, tady se hodně zajíždělo úplně zbytečně a ztrácíte na tom čas, takže jenom do Istanbulu jsme jeli nějaký čtyři dny, tam se musel povinně strávit celý den a zase zpátky, což nám zabralo další asi pět dní, než jsme se dostali do Dubrovníku aspoň. Mezi tím už jeden tým dojel, ty to zvály za šest dní, což jsme vůbec nechápali, jak se jim to povedlo, ale pak z nich vypadlo, že měli štěstí, že si v Albány stopli vlastně Čecha, co s nimi absolvoval celou tu cestu zpátky, projel s nimi ty body a tak podobně, takže jim to hodně usnadnil a hodně jim s tím pomohlo. No. Mezi tím, co my jsme se tam trápili, třeba i v Řecku, kdy jsme si zajeli, tři hodiny od Soluně až k hranicím Albánie. Tam jsme strávili šest hodin v tom městě a nemohli jsme se z něj dostat jak do Albánie, tak ani zpátky. Nakonec jsme tam oprosili nějakého pána u obchodního centra, který nás vzal zpátky právě do Soluně, což nám pomohlo, zachránilo nás to. Ztráceli jsme o tom čas, takže jsme skončili až čtvrtý, bohužel, a za těch deset dní jsme se dostali do Dubrovníku, kde jsme nakonec skončili, ukončili závod a letěli domů letecky. Kde jste přespávali třeba? Kde nebo... jsme přespávali? Venku. <laughs> Je to odstanem? tak... stanem? Neměli jsme sebou stán, měli jsme sebou hamaky. Že jsme spali na stromech, ale potom většinou jenom na zemi. Už nás to nebavilo, takže jsme se jenom prostě lehli na zem. Strávili jsme 4 hodiny na zemi, šli jsme rovnou dál stopovat. E, potom hostel vlastně jsme si zařídili v Istanbulu, a pak cestou zpátky jsme spali už i v hotelu, protože jsme už na to neměli, byli jsme vyčerpaní, potřebovali jsme prostě dobít nějak baterky, zařídili jsme si snídaní, sprchu, protože po těch dnech, kdy jsme se vlastně vysprchovali až v Istanbulu, když jsme vlastně tři dny celou dobu smrděli, byli jsme špinaví a chtěli jsme se konečně vyčistit, tak jsme se vlastně vykoupali v Istanbulu, pak nám to chybělo znova, takže zase v Černý hoře jsme se prostě zaplatili ten hotel, sprchovali jsme se, vykoupali, aby jsme byli čistí, svěží, měli dobrou snídani, takže už to bylo takový nebyl složitější. nebyl to možná ten důvod, proč vás nikdo nechtěl dlouhou dobu vzít? To je taky možné, jsme se <laughs> o tom taky říkali. Už jsme se potom <laughs> i docela hádali, protože už jsme měli, byli jsme hlad, byli jsme unavený, špinaví, že? takže to bylo takový jedno s druhým. Jakým způsobem vlastně organizátoři ošetří to, že ty opravdu jedeš stopem a že nejseš domluvený třeba s kamarádem, který přijede a nabere tě, nebo třeba, že nesedneš na vlak? Jde tam o hodně o velkou důvěru, musíte mít prostě čistý svědomí, jde prostě o prostě svědomí, jak si to domluvíte, jak si to zařídíte, moje to nějak extrémně nekontrolují, ale už jsem změnil gps vlastně už při kvalifikaci, celou máte u sebe takovou malinkatou černou krabičku s GPS, -kou, která vás sleduje na mapě, To se dá snadno jako vidět, jestli jedete tím vlakem nějakou strašnou rychlostí bez zastavení někde úplně mimo silnici, to s tím to jde taky zkontrolovat. A jinak jakoby, je to opravdu na vás, jak se k tomu postavíte. No, jestli si domluvíte kamaráda, který vás tam celou dobu veze, tak asi by to šlo udělat, ale Jde potom na vás, jakoby, jak si k tomu postavíte, no, je, to, je to o vašem, vašem čistém svědomí. No. Což je správně. Tož my jsme samozřejmě dodrželi zásady a všechny pravidla, takže já ho mám čistý. Já se zeptám, stopování napadne mě zvednutá ruka, palec nahoru, měli jste nějakou speciální techniku, něco, co funguje no, prostě no, líp? V hlavně v každé zemi se stopuje jinak, nebo v každé zemi, spíš v regionech, protože u nás se stopuje klasicky palec nahoru, je dobrý mít třeba i sebou značku, jenom si tam napsat místo, kam jdete a jenom stopnout si k silnici, ukazujete to, třeba vás někdo vezme. Když to dáte jenom s palcem, tak vám často zastaví lidi, ale ty jdou třeba úplně jiným směrem, můžou tam a někde odbočit, takže to je takový občas <coughs> složitější. A potom třeba na Ukrajině, tak tam se stopuje vlastně ne palcem nahoru, ale máte ruku vlastně vedle nohy a takhle máváte jenom. Což se dělá i na východ v Ázii, a celkově na Blízkém východě. A jinak je to asi všude, i tím palcem můžete vlastně jako i tam stopovat, jde to taky, ale je to takový, je lepší stopovat jejich způsobem, no je to pro ně smysluplnější, víš, to pochopí. Ve chvíli, kdy ti někdo zastaví, tak jak často se setkal třeba, jaká je ta pravděpodobnost, že tě vezme? Kolik musí stopnout aut, než se dostaneš opravdu do toho, který tě odveze? To záleží na štěstí. Hodně tam hraje roli štěstí. A i kde jedete zrovna. Protože když tam dlouho nemáte žádný větší město, tak je vy, velká šance, že se dostanete hodně daleko, protože spousta lidí jom mezi těma velkýma městama. E, třeba když jsem byl v Norsku teďka, tak to, bylo, to, byly rychlovky, to bylo každých pět minut mě mi někdo zastavil a rovnou jsem prostě jel a bylo to jedno, jestli to bylo nějakých 50, ale často to bylo prostě 100-200 kilometrů kde jsem cestoval hrozně rychle. Někdy máte hod smůlu, čekáte tam dlouho, projedou kolem vás stovky aut, nebo jste na špatném místě, kde projedou dvě auta za 6 hodin a nic se prostě nestane, že ho, nikam se nedostanete, no, takže opravdu musíte mít štěstí, no, je to takový, nejde říct číslo, je to hodně zkreslený. Neměl jsi někdy strach, když si lezl do, něk, do, nějakého auta, nebo potom následně vlastně třeba ze stylu jízdy toho řidiče, Jestli ses někdy nebal, protože přeci jenom svěřuješ svůj život člověku, který ho vůbec neznáš, tak jestli vyvolalo to v tobě nějakou obavu? Ze začátku jsem se bál, protože tady v médiích můžete slyšet, tak v Albánii tam někoho unesli, odvezli do hor a už se v životě nevrátil, nebo jak někoho tam neokradli v Rumunsku. Takže ze začátku jsem měl strach, ale postupem času jsem zjistil, že v 99% vám zastaví lidi, kteří to myslejí dobře, mají prostě dobrý srdce, proto vám taky zastavy protože prostě chtějí udělat dobrý skutek, takže se vlastně není ani moc čeho bát. Jediný, co byl opravdu nepříjemný a co mám teďka husinu, synu, tak když jsme byli v Řecku a stopovali jsme už do Albánie a tam jsme si stopli jednoho Albánce a dávám radu nikdy nestupovat do černého pětkového golfu k cizímu člověku, ještě když je to Albánec. Letěl celou dobu 200 km hodině, celou dobu se nás stal na drogy, jestli nemáme u sebe drogy, jestli mu nepomůžeme pašovat drogy do Albány a podobně, kolik to u nás stojí. Celou dobu v levý ruce držel cigaretu, v pravý telefon, neustále facetimeoval a občas zatočil, takže ani nedržel volant. To, to jsme se hodně báli, ta, hodina, mě, ta, ta cesta měla trvat hodinu. On to zvládnul za 20 minut. <laughs> Teď jsme celou dobu letěli a kamarád, který moc jakoby nechtěl asi pochopit to, že on moc neumí anglicky. On mluvil celou dobu italštinou, nějakou albánštinou, nějak lámaně, takže jsme mu skoro vůbec nerozuměli. Tak se s ním snažil nějak komunikovat a on najednou jakoby řekl nějakou větu a na konci řekl si. A ten kamarád řekl, yes, we want to go to the sea. A on se v té dvoustovce vlastně ten řidič, aniž by držel volant, otočil a začal se na něj koukat. <laughs> takže Takový strach jsem v životě fakt neměl, to jsem se hodně bál, ale to je jeden případ ze 300 stopů, který se mi takhle stál, jinak jsem se opravdu nikdy nebál jakoby, na tom stopu. To znamená, neodradí tě takováhle věc? Ne, neodradí, navíc je to takový adrenalin. Zdroj <laughs> adrenalinu. <laughs> Máš z té cesty ještě nějaký zážitek, který bys konkrétně rád tady sdělil? V tom, na Transfagarašu v Rumunsku jsme potkali medvědy, bylo to takový divný, protože tam všude, všude, tam byly medvědi, všude se tam pohybovali. A jednou ta naše řidička stála všude v okýnka, aby jsme se všichni mohli hezky podívat na to medvěda zblízka, když byl hnedka vedle auta. No a ten medvěd, když jsme si otočili, tak se rozhodnu tak nějak vyskočit a dát levou do, do auta. Takže jsem tam vlastně ležel na zadních sedačkách a takhle jsem tam držel to tlačítko, aby se to co nejrychleji zavíralo a docela jsem se bál. A další příběh, to Ono jich je mraky, je ten Balkán je zdroj bizáru. <kým> tam se každou chvíli něco prostě stane, šílenosti můžete jet na koňském povoze, jo? to je prostě <kým> šílený. Stopili jsme si třeba řidiče, který jel v kuse z Anglie až do rumunský Konstanty. V kuse, bez, bez spánku. Takže byl nějakých 36 hodin v kuse, jako nám tam říkal pořád, že se s ním máme bavit. A jel s tímhle jízdy, že letěl 150. Pak začal pomalu zpomalovat, tak si zapálil cigáro a zase 150 a chtěl zpomalovat. A takhle celou dobu, několik hodin. Vždycky, když začal zpomalovat, si dal jenom cigáro, jo, je to nějak probudil a zase letěl. Potom v Řecku, když jsme uvízli uprostřed ničeho, byla tam jenom benzínka, nějaký klášter na kopci, kde byl Rudý kříž, který tam svítil v dáli a vedle benzínky ještě nějaký velký stany plachty, pod těma byl takový povědomý keře zelený. <laughs> tak tam jsme nějak uvízli, tam jsme se o tom nemohli dostat, nebyl tam žádný provoz, přijeli jsme tam pozdě v noci. Jsme se tam rozhodli přespat, prostě, že nám už nic ho tak jsme se tam byli na zem. A z ničeho nic mě uprostřed noci probudil takový pocit, že na mě někdo kouká. Tak jsem se jenom otevřel oči a tam vidím smečku psů, to tam stojí pět metrů ode mě, koukají se tam na nás. Kamarád samozřejmě spal, to, to vůbec nějak netankoval, tomu to bylo jedno. Tak jsem vyskočil ze spacáku, úplně jsem se lek. ta smečka se taky lekla, takže ty, tady to, ty taky utekly, ty to vůbec nečekali. <laughs> to bylo takový děsivější zážitek, <laughs> kdyby jsem byl docela v šoku uprostřed noci. Plánuješ se zúčastnit mistrovství ještě v budoucnu? Příští rok nebo na přes rok? Uh, teď v budoucnu, co bude, to asi ne, mám už své plány, už si řeším i víza a všechno možný, takže to neklapne asi, to bohužel zklamu organizátory, to ne, nebudu moc. Když bude nějaká zajímavá destinace a budu mít čas, a ženu nějakého dobrýho parťáka zase, co to bude ti ty risknout se mnou, tak si myslím, že bych do toho i mohl jít. A rozhodně doporučuji ostatním, aby to šli zkusit. Je to opravdu zážitek na celý život, hodně zkušeností poznáte zajímavý lidi, můžete si stopnout ty třeba zajímavého tureckého herce, to se nám taky povedlo, což tedy jsme docela zklamali, protože nám přines amerického Budweisera a nečekal, že jako když dá Čechom amerického Budweisera, že nebudou moc nadšený. Takže <laughs> <laughs> určitě doporučuji to zkusit ostatním, i když já už teda si nepojedu, ale to opravdu zdroj zkušeností. A vlastně i zdroj životního stylu, protože ty si od té doby Začal cestovat stopem i sám, naznačil si tady Norsko. Mm -hmm. Tak zkus nám ještě popsat barvitějc tu cestu a jestli byly ještě nějaký další, klidně se o tom než byl začal o Norsku, tak spíš hnedka po tom závodě, nebo hnedka v říjnu, ten závod byl v červenci, v říjnu jsem vyrazil na další cestu. Chtěl jsem pokořit Řecko, chtěl jsem dokázat, že to prostě jde, že to tam není tak složitý stopovat, tak jsem tam vyrazil. Nicméně do Řecka jsem nedojel, zase jsem se v rumunský Konstantě na výjezdu, kde jsem stál několik hodin a nemohl jsem se dostat do Bukurešti. A najednou mi zastavila na to velký SUV, červený, takový pomlácený trošku už, úplně narvaný věc má i srakví na střeše. A uvnitř byla Ukrajinka, která mi řekla, jo, já tě hodím aspoň kousek teda, tak jsem si k ní sednul a z ní vypadlo, že jde do Moldávie. A já jsem řekl, to, Klidně, pojedu s tebou do Moldávie, jako je mi to jedno. A ona najednou, no, ale nejedu, asi jenom do Moldávie, možná ještě pojedu do hoděsi. A já jak jsem byl úplně šťastný, že konečně v sedmi autách jsem říkal, jo, klidně, jedeme, klidně, nemám problém. Takže za jeden den jsem se dostal z Konstanty do Hoděsy a Řecko jsem tak nějak neviděl. Co v té Oděse, co jsi tam dělal? V té Oděse procházel jsem se tam po ulicích, bylo to už teda během války naštěstí ještě v době, než tam začaly lítat ve velkým rakety, to bylo těsný, protože to tam začalo lítat a když jsem se dostal do Rumunska zpátky o tři dny později, to jsem měl velký štěstí. E, procházel jsem se, zkoušel jsem tam místní život, je tam, fungovalo tam vlastně nějaký restaurace v menším jakoby, počtu kavárny, takže jsem se tam bavil s lidma i na hostelu, Uh, měl jsem tam menší problém s vojákem, protože jsem cestoval s velkou vlajkou na zádech českou, ale ona jak trošku povysla, tak ty pruhy se trošku, tak zase odrchali, to vypadalo trošku jako ruská vlajka, je to nebylo moc poznat. A najednou jsem si šel zezadu třeba i řev, jakoby člověka, jak jsem se otočil, to byl vlastně ukrajinský voják, který tam nemířil se sem a trošku <laughs> křičel, tak jsem hnedka jako nevěděl, o co jde. Všiml jsem si ty vlajky, jak mi možná došlo, to byla asi ta vlajka, tak jsem se hnedka omlouval, roztáhl jsem to, říkám, že jsem Čech, jako že toto, že Rus opravdu nejsem, že nejde, nepři, jsme jsem provokovat. A jako on se tomu zasmál až šlo se s kledem dál, vlastně, takže to bylo jako, jako něco vyřešený. Takový pohodový zážitek vlastně jo, na to jenom mířil samopalem, to si no. myslím, že, je úplně v pohodě. Teda hezký, hezký příběh. máš ještě další cesty? No, pak bylo to Norsko, Kdy jsem se rozhodl, že ze dne na den, vlastně tak a přemýšlel jsem o tom další dobu, ale ze dne na den jsem se rozhodl, že se seberu a odjedu teda na norský nordkap. kdy jsem vyrazil stopem přes Německo, Dánsko, Švédsko a Norsko. Postupem jsem se tam vlastně užíval prostě v horách v Norsku, což bylo úžasný, Ta příroda tam je nádherná, všude jezera, vodopády. To mě vážně jakoby nadchlo, zvrátit ještě někdy do toho Norska že bych se tam chtěl ještě neznova podívat, protože to je opravdu nádherná příroda, Já to všem doporučuju. Zároveň se tam skvěle stopuje, nečekal jsem fakt díl jak pět minut pomalu níde. jenom krom osla, jakmile jsem se dostal z osla, tak už to frčelo, to bylo taky skvělý. A zpátky jsem hrazil přes Finsko a po Baltí, akorát, že tam je takový, je to tam nudný, je to tam takový zdroj příběhu, jako ten Balkán, ty lidi tam jsou už civilizovanější, je to znát. <laughs> jsou takový, že všichni mají ponosnější samozřejmě auta, nejezdíte tam jako rozfákaný Felici, to jsme potkali třeba Falbány, je to takový, tam vidíte, že tam mají všude Tesly, Mustangy a podobně, Te se svezete i takovými luxusnějšími autíčkama. Je to, takový to, je to taková klidnější, pohodovější cesta. Kam ještě plánuješ vycestovat teda? Protože ty jsi mluvil asi před deseti minutama o vízech, které si zařizuješ, mm -hmm. tak kam tě, kam tě zavedou tvoje boty? to ještě nechám roči takový skrytý, protože si myslím, že by mi rodiče možná sebrali pás a nikam nepustili. <laughs> ne, plánujete na východ a dlouhou dobu mě láká Blízký východ. Chci to zkusit, všichni, co tam byli, tak říkají, že to tam maximálně užili, tak to chci zkusit projet. Zároveň mám spoustu snů vlastně od cestování, kdybych chtěl prostopovat celý svět, udělat cestu kolem světa, což mě hodně láká, chtěl bych to zkusit a doufám, že mi to třeba jednoho dne vyjde, ale to bude až za hodně dlouho. <laughs> Bych potřeboval neřiv volný čas, takže až po škole. Uh, pak střední Asie, Kyrgyzstán, Uzbekistán, to je, zní to sice děsivě, ale jsou to hodně zajímavé země. A pak samozřejmě Nový Zéland, to je asi sen snad každého člověka, co viděl pána prstenu, takže Nový Zéland. Davide, obletět nebo obět celý svět? Stopem nebo jakkoliv, a jestli stopem je to vůbec možný? Máme přece oceány. Stopem to možný je. Znám vlastně i rakouský pár, co teďka nedávno jel stopem z Portugalska na Kanáry a z Kanár přes Atlantik vlastně až uh, do, do Karibiku. Takže to možný je, dá se, dá se stopnout loď, Jin je to hodně složitý, musíte často sledovat třeba i různé skupiny, jestli nenabírají posádky, což taky jde. Těch facebookových skupin je mraky, dá se to využít. Případně chodit prostě po pláži, kde, kde máte lodě a ptát se kapitánů, nebo na těch lodích, jestli náhodou třeba vás nevezmu, jestli nemám místo navíc, no je to... Já jsem to zatím nikdy neskusil, takže pro mě to je zatím ještě taková otázka, jak to udělám, ale mám v plánu to vzít celý stopem kolem světa což nebude snadný, ale jsou případy, kdy se to prostě povedlo, kdy si někdo tu stopnul, když se někdo stopnuje letadlo. Takže... Jak se stopuje letadlo? No. <laughs> Jak se to dělá? Možná je ještě hůř než ta loď. <laughs> <laughs> uh, jestli znáte Slávka Krále, což je jeden z nejznámějších českých stopařů, jeden z nejlepších, tak ten to udělal tak, že si prostě sednul na letiště, a prosil na přepážkách, jestli to prostě nezařídí, no? jestli se nenajde někdo, kdo náhodou nebude mít místo a nedá mu to zadarmo. Což mu trvalo pár dní, ale povedlo se. Jen to prostě chce píli a mít to štěstíčko, který, bez kterého nic prostě nejde, no, nejde to dotáhnout do konce, což musíte hodně spoláhat na to štěstí. Takže jednoho krásného dne se můžeme těšit na to, že přijdeš třeba sem k nám do podcastu a řekneš nám, jak si stopoval letadlo, jak si stopoval loď a jak si objel vlastně celý svět tím letím způsobem. Doufejme, doufejme, že se to jednoho nepovede a že o tom moc povyprávět. Přidat nějaký vlastní zkušenosti a i typy, jak na to. Budu držet palce. Děkuju. Já se ještě zeptám, ten Kyrgyzstán utkvěl mě v paměti teďka. Co je na té země tak zajímavého? Co, tam, co tě tam láká? Mě lákají celkově země, které nejsou tak turisticky profláknutý. Je to pro mě příjemnější, netlačíte se ve frontách, není tam ty tak zkažený tím turismem, že vás vlastně nevidí jak chodící peněženku, která vám rozhazuje peníze, ale že jsou k vám takový ličtější, že se vám snaží i víc pomoct, víc s vámi komunikovat, že vás zastaví prostě na ulici z ničeho nic, protože vidí, že nejste místní a pozvou vás na pivo k sobě domů. Takže je víc vlastně tu místní zemi, není to prostě jako jít tam je v Chorvatsku, kde prostě jo, vás přitáhnou do restaurace, ještě vám to napálej, že jo, a odcházíte jako prostě jenom jako turista, no je to takový, nevím, takový styl mi neláká ten turistický, ale spíš opravdu ten dobrodružný, kdybych chtěl zažít vloženě tu zemi. Myslím, že v Kyrgyzstánu, v Uzbekistánu je asi velká šance. To je krásná představa. Já se ještě zeptám, protože cestování vidím, že je tvůj život, mm -hmm. ale máš čas ještě na nějaký další koníčky, kromě cestování? Uh, jsem fanouškem fotbalu, vášňovej. <laughs> Chodím na slávy samozřejmě, takže vyjíždíme na výjezdy, domácí zápasy. To mi tak nějak taky naplňuje taková terapie pro mě <laughs> na uklidnění vždycky, i když občas to tak úplně není, ale ty nervíky tam jsou a jsou tam ty emoce což mě baví. A pak samozřejmě Formule 1. To je pro mě taky takový relaxační, že si člověk jenom sedne k televizi a kouká se, jak si autička jezdí do kolečka, občas si zafandí, zakřičí, ale jenom tak relaxuje. Tak co říkáš na výsledek Slávě s Milánem a co říkáš na dominanci Maxe Verstappena? <laughs> no, ten Milán mě hodně mrzí, <laughs> jsem z toho zklamaný. Obzáž, když jste na Sanceru a dvakrát si tam vykřičíte hlasivky, což kdyby mi někdo řekl před deseti lety, kdy Slávě byla na sestup, tak bych mu nevěřil, řekl bych, že je blázen. A najednou jste na tom Sanceru a dvakrát tam křičíte prostě gol. Je, pravda, že je tam jedna z nejlepších atmosfér v Evropě. Je to, bylo to úžasný, vlastně Sara se tam zpívá, že jo. <laughs> Teď mi je to vyhlášený ne, nejste pomalu ani slyšet, protože oni tak nějak fandějí, že, že vás prostě přeru, Je to stadion pro 90 tisíc lidí pomalu a vy jste tam jenom ve 4 tisících proti 85, takže šance je porazit je malá. V tomhle směru, takže atmosféra je tam fakt skvělá. Vzádě když dali góla, to, to nebylo nic jiného slyšet, takže čtyřikrát nám tam vyřvali bubínky. <laughs> Ale samozřejmě ten výsledek, no, je to smutný. Jako fotbalový fanoušek se na to koukáte, takže jste tam měli šanci, protože ten fotbal byl hezký, byl nádherný. Zkázali to dvě červené karty, za který si bohužel můžeme sami. No, takže, můžeme na o tánka. nich polemizovat, ale to je jediné, co můžeme dělat. Přesně tak. Zeptám se ještě na toho Maxe, poslední sportovní otázka, protože si fanouškem no Formule 1. Tak fandíš mu? Jakoby fandil jsem mu proti Hamiltonovi přece jenom každý chce, aby konečně doporazil toho šampiona, takže když jel s Hamiltonem o ten poslední, nebo ten první vlastně titul, tak to jsem mu fandil, ale kdyby byl jako nějaký výrazný fanoušek, to ne, spíš jsem milovník červených autíček, takže jasný Ferrari. Takže Leclerc. Spíš Sainz. Spíš Sainz, no to Který je... teďka končí bohužel, ale to se dá dělat. Uvidíme, snad se uchytí jinde. Já se zeptám poslední otázkou. David hmm. Semerák je teď v prvním ročníku bakalářského studia. Jeho velkou touhou je cestování, ale zároveň chce dostudovat. A ve chvíli, kdy dostuduje, měl by se kromě cestování něčím živit? Čím by to bylo? To už je asi problém jeho budoucího <laughs> já. opravdu netuším, co budu dělat, co budu dělat za na to, že za dva roky až do studu, jestli dostuduju. Tak je to otázka. Uh, rozhodně si chci plnit své sny, dál jakoby cestovat, dělat to, co mě baví. V hlavě mám několik výletů, které chci zažít, který chci dokončit, takže asi budu hodně pracovat v zahraničí, aby se dali snadno vydělávat peníze. Což je asi nejjednodušší cesta, jít tam někam na Island dělat pincla a potom někam i cestovat. To je, si myslím, že je jako asi nejlepší cesta pro mě. Takže asi nějak takhle uchytím svůj život hnedka po škole, no. Uvidím. Takže v tuhle chvíli nemáš nějaký vysněný job. Nemám žádný plán. Nemám nic, nad čím bych přemýšlel, co bych chtěl dělat. Já budu pevně věřit, že se ti to povede a že ta tvoje cesta, ať bude jakákoliv, bude úspěšná. Díku. Dnešním hostem podcastu Univerzity Pardubice s názvem Pupce on Air byl student Filozofické fakulty Univerzity Pardubice, vášnivý cestovatel, velký fanoušek Slávě a Formule 1, David Semerák. Davide, já ti přeju hodně štěstí, ať se i nadále takhle aktivní, ať se ti tvoje sny plní a ať jednou objedeš nebo obletíš tu celou země kouli, jak si přeješ. Děkuji za pozvání. Díky, Až že jsi také. udělal čas, bylo to moc příjemné povídání. A vy si další díly našeho podcastu můžete pustit na našem YouTubeovém kanále, na Apple Podcast, Google Podcast nebo třeba na Spotify. Díky moc a naslyšenou u příštího dílu.